Kulturní dům Ládví v Praze 8 hostil vůbec poprvé akci u příležitosti Světového dne ústního zdraví. Dentální osvěta tady zamířila především k dětem a jejich rodičům. Je to vlastně prevence pro malé a předškolní a školní děti s tím, že ten důraz je na to, aby rodiče dočišťovali dětem zoubky, protože ty děti to ještě v malém věku nemají takové návyky, aby to správně dělali. Návštěvníci se tak mohli seznámit třeba s různými druhy elektrických kartáčků a s dalšími způsoby, jak o chrup pečovat. Jak si správně zuby vyčistit, si pak děti mohly pod vedením odborníků také vyzkoušet. Správná technika čištění zubů, tak by se mělo 45 stupňů na dásně a takhle s jemnými krouživými pohyby, takovými vibračními, vůbec jako netlačit na ten kartáček a být opatrný a šetrný k těm zubům. Osvětovou akci v kulturním domě Ládví pořádala za podpory městské části Praha 8 Stomatologická komora České republiky. Podle ředitele komory Romana Šmuclera péče o zuby v Česku ve srovnání s řadou evropských zemí zatím spíše pokulhává. Když jsem přišel na komoru, tak Češi měli 0,9 zubního kartáčku ročně spotřebovali, Němci 6. A Češi čistili v průměru 30 vteřin a Němci 2 minuty. Jo. Teď už Češi čistí v průměru 40 vteřin a mají dva kartáčky. Takže o 100% jsem to jako zlepšil. Samozřejmě na to Německo nám ještě jako hodně chybí. Ale já myslím, že jedno dne to dostaneme tam, kde jsou Švýcaři, to znamená, že počet kazů u dětí bude nula. Chtěl bych velmi poděkovat České stomatologické komoře za to, že tuto osvětu vůbec dělá v České republice. Doufám, že tato akce přispěje mnoha dětem k prevenci zubního kazu a chtěl bych, aby jsme v budoucnu se podobným akcím pro zdraví dále věnovali. Kromě osvěty se na akci mohli děti i dospělí zúčastnit také her a soutěží nebo shlédnout hudební a taneční vystoupení. Kristýna Svobodová, Televize Praha.